Podívejte se, co všechno dělají děti ve školkách. Nejenom, že si hrají a vyvádějí, ale také relaxují. V mateřské škole Kamarád ve Frenštátské ulici zařadili do svého programu i aktivitu pro děti a rodiče s názvem Človíček. Koná se každých 14 dní odpoledne. Vedou ji paní učitelky Jana Hellerová, která kroužek zavedla, a Monika Šumberová. Do kroužku pro tříleté a starší kluky a holky se přihlásilo 6 maminek s dětmi. Jedna lekce relaxačního cvičení trvá půl až 3/4 hodiny. Cvičí se v multisenzorické místnosti vybudované v rámci projektu Matka a dítě. Je to místnost charakteristická atmosférou vzájemné důvěry, bezstarostného uvolnění, budí libé pocity relaxace a pohody. K příjemným prožitkům dospělým a dětí přispívá nejen toto prostředí, ale především zmíněné cvičení. Během něho se používá tzv. Míčkování. Dochází u něj k vědomému uvolnění, harmonizaci dechu a sklidnění. Důležitá je i metoda pohybového rozvoje podle Veroniky Schönborn. Zde je důležitá spolupráce dítěte s dospělým. A nakonec velkou roli hraje i bazální stimulace, to je využívání těla k tomu, aby si cvičící uvědomoval realitu hmatem, zrakem, čichem. Aktivita Človíček přináší těm, kteří se jí věnují, relaxaci, poznávání sama sebe i okolí, rozvoj smyslového vnímání, utváření rovnováhy mezi aktivací a uvolněním, a to i díky aromaterapii a muzikoterapii. V mateřské škole Kamarád zařazují do cvičení i logopedické chvilky. Aktivita Človíček bude otevřena i v příštím školním roce. Projekt byl finančně zajištěn z rozvojového programu Moravskoslezského kraje na podporu prevence patologických jevů a podporu zdravého životního stylu.